Dobrý den, dneska bychom si pověděli něco o Archimedově zákonu. Když slyšíte slovo Archimedův zákon, tak ho neslyšíte určitě poprvé. Základní škola, 6. třída, myslím, že Archimedův zákon vám byl už odtajněn. Takže dneska se do něj pustíme znovu. Máme nádobu, ve které máme nalitou kapalinu hustoty Rho. Do té kapaliny ponoříme těleso, pro nás, abychom to měli jednodušší, těleso pravidelného tvaru, takže tělesa typu krychle, kvádr, hranol. Dolní podstava toho tělesa je v hloubce H1, horní podstava je v hloubce H2 a výška toho tělesa bude označena H. A budeme se bavit o silách, které na to těleso, které je takhle umístěno v té kapalině, budou působit. Když se na to podíváte, tak zcela určitě budou působit síly z boku, zpředu zadní a horní dolní. Horní dolní se necháme až na konec, začněme těmi bočními, které si sem umíme nakreslit. Vzhledem k tomu, že index 1 a 2 máme pro dolní a horní podstavu, tak začneme indexovat dál sílu F3, F4. Takže síla F3, F4 bude působit z boku. Teď nechám chvilku na vás, abyste si řekli, která z těch dvou sil bude větší, nebo která z nich bude menší. Pokud jste si řekli, že obě síly F3, F4 budou stejně velké, řekli jste to správně, otázka zní, proč jsou stejně velké. Je to z toho důvodu, že působí na stejnou plochu, řekli jsme, máme pravidelné těleso, a ve stejné hloubce je stejný hydrostatický tlak. Takže to je důvod, proč síla F3 a F4 jsou stejně velké. Když jsou stejně velké, opačného směru působí na jedno těleso, tak se vyruší. To znamená, tyhle ty dvě síly neovlivní chování tělesa v kapalině. Stejně tak by to bylo se silou F5 a F6, která by působila zepředu a zezadu. Zase stejně velká plocha, stejně velká hloubka, tím pádem stejný hydrostatický tlak, tudíž stejné síly, které se vyruší. Ty sem do toho obrázku nenakreslíme. Takže teď jdeme na ty podstatné síly, dolní a horní podstavu. Na dolní podstavu, kterou máme v hloubce H1, bude působit síla F1. Teď už vám nebudu dávat otázku, jestli bude větší nebo menší než ta, která bude působit na horní podstavu, protože už víte, že ta síla kromě plochy závisí i na hydrostatickém tlaku. A o hydrostatickém tlaku víte, že čím větší je hloubka, nebo čím větší je výška kapalinového sloupce, tím větší hydrostatický tlak. Takže proto na tu dolní podstavu bude působit síla F1, která bude větší než síla F2. Takže si ji nakreslíme menší sílu F2, abychom to měli správně. Tyto dvě síly už nejsou stejně velké, a opačného směru, tudíž se nám nevyruší, ale odečtou se, takže tam dostaneme výslednou sílu, která na to těleso, které máme v kapalině, působí. Já tu výslednou sílu nakreslím malinko vedle, abyste ji tam dobře viděli, a velikost je rozdíl těchto dvou sil. A téhleté síle se říká vztlaková síla. Zkracuje nebo značíme ji FVZ. Někdy se používá přívlastek hydrostatická vztlaková síla. Já ten přívlastek dám do závorky, protože on se běžně nepoužívá, ale je tam z toho důvodu, abyste si uvědomili, co je příčinou vzniku té vztlakové síly. Hydrostatické vztlakové síly. Různý hydrostatický tlak ve dvou různých hloubkách. Takže hydrostatická vztlaková síla
Když se na ten obrázek kouknete, tak vidíte, že je dána rozdílem síly na dolní podstavu a síly na horní podstavu. Tedy síly F1 a síly F2. Někde bokem si tady ty dvě síly vyjádříme. Takže začneme silou F1. F1 je síla, kterou působí tady na tu dolní podstavu. Nádoba není izolována, takže je tady existence normálního atmosférického tlaku, který působí tady na ten kapalinový sloupec nebo na tu nádobu s kapalinou. Nemůžeme na něj zapomenout, ale nijak to neovlivní. Takže jdeme odvozovat tu sílu F1. Obecně z definice tlaku si vzpomeneme, jak tu sílu spočteme. Už jsme si to vlastně řekli, tlak krát plocha. Budeme indexovat jenom to, co má smysl. Vyjadřujeme sílu F1, takže tam bude tlak, a to ten normální atmosférický P0 plus hydrostatický tlak tohoto kapalinového sloupce, tedy toho sloupce H1. Hydrostatický tlak spočítáte rho GH, takže rho GH1 krát obsah. Plochu nebudeme indexovat, protože jsme si na začátku řekli, že těleso je pravidelného tvaru, to znamená horní i dolní podstava jsou stejné. Stejným způsobem si tady bokem vyjádříme sílu F2, takže zase to bude celkový tlak, tedy atmosférický plus hydrostatický tlak tohoto kapalinového sloupce. Takže P0 plus rho GH2. A to celé krát S. A tyhle ty dvě síly si dosadíme sem. Takže máme závorku P0 plus rho GH1 krát S minus P0 plus rho GH2 krát S. Roznásobíme závorky, takže P0 krát S plus rho GH1 krát S minus, pozor, máme minus před závorkou, takže nezapomeňte otočit znamenka u obou dvou členů. Takže minus P0 krát S minus rho GH2 krát S. Když se podíváte na ten první minus třetí člen, tak se vám odečtou. Odečtou se proto, že to je vliv toho normálního atmosférického tlaku a úplně stejně působí na tu horní i dolní podstavu. Takže se odečetli. A teď nám tam zůstává druhý a čtvrtý člen. Když na to podíváte se, tak v obou dvou členech máme hustotu, v obou dvou členech máme tíhové zrychlení a v obou dvou členech máme plochu. Takže všechny tyhle ty tři členy můžeme vytknout. Takže vytýkáme rho, G a S. A z prvního členu nám tam zůstalo H1. Z druhého minus H2. Začátek opíšem, tam není co s tím udělat. A vracíme se tady k obrázku. H1 minus H2. Když odečtete tyhle ty dvě výšky, zůstane vám tam výška toho tělesa. Ještě, když vezmete podstavu tělesa krát jeho výšku, dostanete objem tělesa. A rázem jsme se dopracovali ke vztahu právě pro tu hydrostatickou vztlakovou sílu rho GV.
Když se na ten vzoreček podíváte, tak velký pozor na to, které písmenko co znamená. Rho je hustota, ale mějte na paměti, je to hustota kapaliny. Tadyhle to rho. Proč? Protože tahle ta hustota se tam dostala přes hydrostatický tlak. Jo? Takže hustota kapaliny. G tíhové zrychlení a V je objem ponořeného tělesa. Takže tohleto je odvozená vztlaková síla. Teď, když máme odvozenou vztlakovou sílu, tak si ukážeme, jakým způsobem budeme formulovat ten Archimedův zákon. Já si smažu tabuli, abych měla prostor a budem pokračovat. Takže pokračujeme tou vztlakovou silou. Když se na ten obrázek ještě podíváte, tak ta vztlaková síla jako výsledná síla těchto dvou sil má směr té větší síly, tedy míří nahoru a nadnáší tak těleso v té kapalině. A teď si ji nějakým způsobem budeme formulovat. Takže já opíšu ten vzoreček, který tam máte, a budeme se bavit o těch jednotlivých písmenech. Znovu opakuji. Rho je hustota kapaliny. G tíhové zrychlení. V je objem ponořeného tělesa. U toho se zastavím, protože když si představíte nádobu, do které ponoříte cihlu, tak z té nádoby vám se zvedne vodní hladina o ten objem toho tělesa, který jste tam ponořili. Jinými slovy, tento objem, který je objemem ponořeného tělesa, je současně i objemem vytlačené kapaliny. Protože ta kapalina je nestlačitelná, takže musí ven. Tím pádem hustota kapaliny krát objem vytlačené kapaliny nám dá hmotnost vytlačené kapaliny. A opisuju G jako tíhové zrychlení. A pokračuju dál. Hmotnost vytlačené kapaliny krát tíhové zrychlení je tíha vytlačené kapaliny. A rázem se dostáváme k podstatě Archimedova zákona, že ta vztlaková, tedy v uvozovkách ta nadlehčovací síla, je stejná jako tíha kapaliny, kterou to těleso vytlačí. Tak teď si to řekneme, aby to mělo hlavu a patu. Takže formulujeme Archimedův zákon. Těleso zcela ponořené do kapaliny je nadlehčováno silou, vztlakovou silou, která se rovná tíze kapaliny vytlačené tělesem. Řekli jsme těleso zcela ponořené do kapaliny. Kdyby byla ponořena půlka toho tělesa, tak samozřejmě by bylo nadlehčováno silou, která by odpovídala tíze té vytlačené kapaliny půlkou tělesa. Takže to je formulace Archimedova zákona. Pro tuhletu fázi teď tady skončíme a za chviličku si řekneme důsledky toho Archimedova zákona. Jinými slovy, jakým způsobem se různá tělesa mohou chovat, pokud je ponoříte do kapaliny. Jestli budou plovat na hladině, jestli se budou vznášet nebo jestli budou klesat ke dnu. Takže za chviličku pokračujeme.